Integrovaného regionálního operačního programu byla v Královéhradeckém kraji financována obnova památkových objektů hlubinného uhelného dolu Jan. Projekt byl podpořen částkou přesahující 42 milionů korun. Areál, který představuje vzácné technické dědictví minulosti, začal po ukončení těžby výrazně chátrat. V havarijním stavu se nacházely jak vnitřní, tak vnější částky jednotlivých objektů. Nejvíc chátralý byl objekt úpravny uhlí a střížka v těžní věži. Objekt úpravny uhlí měl v havarijním stavu zdivo, zejména základy byly úplně totálně poškozený, protože tady byl mokrý provoz a ta voda vesměs skončila právě v suterénu. Zachráněný objekt dnes slouží jako hornický skanzen, zároveň ale také jako místo pro pořádání společenských akcí. Veřejnosti je otevřen téměř po celý rok. Hornický skanzen je velmi rozsáhlý, má mnoho povrchových objektů, které jsou začleněny do těch památkových souborů. Takže tady máme vytvořených několik prohlídkových tras. Díky náročné rekonstrukci byl objekt obnoven a zachráněn. Zároveň se snížily také náklady na opravy a technické revize.